Přestaň blbnout, Davčo. Už to trošku odhořelo. Takže práce v kamenolomu se chýlí do finále. V podstatě už je téměř hotovo, už jenom takový ty drobnůstky. No a ode dneška nechce toto místo zove, nazývá, jmenuje kemp u děravýho Ešusku. Já ještě pro pořádek přiblížím, o co se vlastně soutěží. Je to ten bak, ten je jasný, ale v té jakoby paralelní soutěži vlastně jsem se pořád nerozhodl, jestli bude cena ten kudu nebo ten eland, takže si ještě tady hodím mincí, až ten vylosovaný bude jasný. Ahoj kamarádi, vítám vás ze zmrzlýho kempu u děravýho Ešusu. No a dneska musíme už konečně rozlousknout tu hádanku, kdo je vlastně vítěz a kdo ode mě dostane ty dvě kudly za tu medvědí soutěž. Takže už se na to docela těším, jsem taky zvědavý, kdo to bude. Hlasovalo, zúčastnilo se soutěže téměř 150 lidí. To je úžasný. Takže žádný dlouhý keci. Mělo to být o víkendu už, jak jsem sliboval nebo plánoval, ale překvapila mě pouštní liška s celou smečkou. Takže jsme víkendovali a užili jsme si toho nádherného počasí. A vlastně po neděli hned začalo foukat, je kolem 5 stupňů, kose jako blázen, dneska je středa. Pouštní liška přinesl mnoho darů, já jsem se připadal jak o Vánocích, včetně tady toho plecháčku, inspirovaný, pidi plecháček, inspirovaný videjkama o plecháčcích, mým nedávným. Taky láhev šnapsu domácího, špek domácí, dokonce i brambory domácí, mlíko, výborný sušený maso, dobrou kávu jsme si dali. No, bylo toho dost. Vynikající sýr domácí, takže lišák je pěkná potvora. Já měl druhý Vánoce. Jedno hrál. Dvojí hrob. Pojď do mě s hrobama, pojď. A trojí hrob. Ale jedno hrob máš na urny, má určitou míru. Třeba. Jedno hrob je na urny. Urnový hrob je, ty jsem řekl blbě, urnový hrob je na urny. Ten máš velikost. No urnový hrob je on jak živa na urny. No, takže to máš prostě na urny. Takže rozměr máš třeba 90 na 70, pak je jedno hrob, to máš. To je, že ti jde prostě jedna řada. A to řada, je na rakev. Jedna řada rakev. Hezká práce. Jedna řada rakev. Tam, pane bratře, co tvoje pravá ruka? Má pravá ruka se pokusí to odborně. To je levá. Ty vole, to je krása. To je krása. Ne, fakt je to dobrý. Je to dobrý. Hele, a víš, co je největší fok, kamarád? Včera mi diagnostikovali tu bronchitidu. A přesně mi říkala... Nekouřit. Prdíme vás za dvojku, ho klidně dám někomu, co jsem jako dělal krafmanu pro prvoslední lítky, tak kluci schánějí na vestivy.
Tak to říkám, takovýhle člověku. Ale k tomu se ještě dostaneme, ale co říkáš na tohle, jestli jsi to někdy viděl? To jsi podle mě ne? Ne, to jsem nevěděl, ale to je takový sympatický. Tak je tvůj, jestli chceš. No, to je paráda. Kolik ti za něj dám? No je tvůj, je to vyřešený. Korunu, že jo, nebo padík. Jo. Jsi ženská, vy, no a... Čumák. Že to je čumákovka. No to čumákuje, vy. To má šefová. Ty jo, to je palba. Ahoj. Takže všecko klaplo, no a... Fakt je kosa. Já si tady hned svrknu trošku, hned zajedu hrníček. Jo, ještě to bude hotý. Takže máme aspoň čas, bude klouzat možná. Často spáchat tu soutěž, vyvrcholení, erupce. Takže já se přesunu, naštěstí nefouká, to je dobrý, že nebudou lítat papírky. Nože jsou tady. Šéf komise. Soutěž vyvrcholení. Soutěže o Baka a Cold Steela je tady ve Fezu. Tam jsou odpovědi do té postranní soutěže o Cold Steela, těch je teda fakt hodně. A tadyhle kloboučku je zhruba 30, možná 40 těch správných. Tak. A já s tím půjdu k vám, hele. A nebo aspoň sem do tepla. Takže nejdřív teda tu správnou, jo? Zamíchám. Nedýchám, vydýchnu, zavřu oči. No a šahnu tam. Prohrábnu. Takže Baka, Backlight, putuje M, Skarilos, Ačko, Skarilos. Teď to přeruším, protože tady letí nějaká problema. Ta jsou úplně jinudy. Jako kdyby tady byl nový koridor. A je pěkně slyšet na to, že to je 10 000 nad zemí, možná níž. Takže M. Skarilos, Ačko. No. Ještě zková. No a hlavně teď. Dosoutěžit, no nebudu to vypínat. Dosoutěžit. Takže od toho Cold Steela. A těch je teda fakt hodně, ještě to pořádně promnu. Zavřu oči, vyrýknu, zašátrám. Překřičím letadlo, Milane. Tak. A Kudu nebo Ilenda dostane Zagor. To je prča. Zagor, Dčko. Zagor. Tak, Pítr mi tady sfoukl Skarilos. No podívám se ještě správně, ty se hlavně ozvi, kamaráde, Zagorety taky. A mailík je v těch poznámkách takových na YouTube a ještě to strčím radši pod videjko, jo? Tam je takovej pomocnej můj mailík, tak se kluci ozvěte. Jo a teď teda, takže Skarilos má Ačko Baka, to je daný, a teď jde o to, jestli teda Kudu nebo Ilend. Ještě jednou předvedu ty mazáky. Ježíš. Tohle jsem nikdy nedělal a poprvé je to vždycky tak zábavný. A Zagor. Zagor D. Tak a teď teda Zagore.
nedám ti vybrat, vyberu to sám. Je tady lev, anebo teda samozřejmě ten svatý z Václaváku, který by nám mohl teď držet taky trošku palce, že jo? Protože to, co se děje kolem toho hradu, to je obludárium. Nebudu odbočovat, takže... Hele, tady ten velký nůž bude ten lev. Hele, a takže je to ten menší, jo? Je to ten menší. Nevím, jestli to tam někdo vidí, snad to vidíte. Je to prostě ten menší, je to svatý Václav. Takže za gore ty máš tady toho Coldsteela, tenhle ten mi hold zůstane jako rarita. Ten obrovský a... Takže je to vyřešený a vyřízený. Bylo to celkem fajn. Takže já vám všem ještě jednou děkuju za účast. Mě to bavilo, doufám, že vás taky. Skarilos a Zagor měli štígro. Příště třeba zase něco vymyslíme. Takže mějte se fajn. A teď ještě jenom jedna taková drobnost. Protože my jsme vlastně s Pouštní liškou tady probírali i nejenom bushcraft, youtubery, les, přírodu a tak dál, a že toho bylo. Ale i to, že vlastně mě ve čtvrtek potvrdili po 5hodinovém vyšetřování docela dost jako hustým postcovidovou bronchitiální astma. Necítil jsem se prostě pár měsíců dobře, nemohl jsem se dodejchat, takže jestli je někdo načatej, skočte si na to vyšetření na plicní, není to sranda. Mohlo to být ještě horší, takže mám takový ty dýcháčky, mám Ventolina. DJ Ventolin, takže a ještě jednoho po ránu. Dejchá se líp, ale furt to není ono, takže... A dověděl jsem se, že tady těch postcovidových sračiček je opravdu hodně a spodky těch plic, nebo i ty klouby, to mě čekají ještě nějaký CTčka a další vyšetření. Není to legrace. Třeba už to bylo načatý, třeba se to jenom projevilo, kdo ví. Ale proč o tom mluvím? Hned jsem se nechal včera, předevčírem ještě, za dobrý tý, jak teď lítám malinko po těch doktorech, což se mi nestává často, píchnout žihadlo na encefalitídu, protože o tom mluvil i Miky a i kamarád Dandis, co už to má asi třikrát v té tříleté periodě, protože spí často pod čirákem. Předloni si dal měsíc a půl tamhle ty sever Irska, Chunder Solo a jiný, takže prostě to je tato věc, takže aspoň 50 na 50 si to snížíte, tu šanci něco čapnout, a je toho teda fakt plno. Protože mě zjistili zároveň, že jsem přechodil i boreliozu, ale naštěstí dobrý. Ale pouštní liška, ten se necítil dobře a ten to taky přechodil a už mu to jde do nervů, takže okamžitě včera tam byl taky silný antibiotika, psal mi na Facebook, takže jdou na nás ze všech stran. Takže si to v hlavě srovnejte, hlavně ty, co jsou často v lese, jestli teda to očkování na tu encefalitídu a na tu boreliozu holci dávat majzla, furt se prohlížet a používat obranné prostředky a ochranné. Kdysi na ně fungoval lupulin, čili Bčko, Dčko, zpívá Bčko, to už myslím dávno neplatí. Tak jo, tak to jsem chtěl jenom tak na okraj, že s některýma věcma nejsou až takový špásy. No a ty klíšťata byly loni teda hodně hustý a předloni. Nevím, jak letos to počasí se změnilo. Jestli to je těma ovlivňovačema z Číny, který to dělají už 20 let velmi, jako na to je ústav, že jo? Ale řekl bych, že ne, že ani ty Číňani na tohle nemají. Ty ovlivňují ten déšť, proto je taky Indie nebo Pakistan už i žalovali USN, že tam je sucho. No, uvidíme, co se ještě vyvrbí letos, ale každopádně mějte se fajn a choďte do lesa. Bye bye. Teplota akorát. Jsem rád tam, kde je slabá Wi-Fi.
to je tady, ale silný rum. Silný ruméček. No, budiš. Tak jsem trošku jako... Ne, fakt jsem pohybu jako ve skupině. No, a ona mi říkala, že směrem jako vodloun doleva na západ, že i ve dne je mraky, že tam opravdu běhají, že se prostě nepřevlíkají, že náušnice sundávají a že tam jsou prostě v grupě. Když to tady u nás na Křivoklátsku jsou trošku jako víc, jako méně sexy. Prostě znáš to. Přítmí valovit. To by odpovídalo tomu, co jsem viděl. Jsi si jistý, že to byli příci? V případě ještě tvého mývalovití. Ty vole, co mám to říct? No, nevím, no. Určitě to bylo přík mývalovití, no. No, nebyl to bobr? Bobr to nebyl. Ne. Mm-hmm. Nebyl to jezevec? Bobr je zase o kousek níž. Tam no jistě, ale jezevec ten má podobné jako sexy je taky, jo. Ale přík mývalovití je víc sexy než přík bobr. Přík mývalovití je prostě přík mývalovití. Čili mývalovec kuní. Bobr je bobr, bobra můžeš vidět třeba... No bobr, prosím. Bobra můžeš vidět u Jiřiny po 30 letech, ale příkami mývalovitýho potkáš v lese. V Křivoklátském lese. Bobrovi se mi zdá,